Otázka číslo 2 za 100 000 korun. Vadilo by vám, kdyby se vedle vás nastěhovala romská rodina? Ano. Tato odpověď je pravda. Co máte proti Romům? Vzhledem k tomu, že jsem většinu života prožil v severních Čechách, Mostecko, Chomutovsko, Ústecko. Většinou v blízkosti romských spoluobčanů, kteří byli méně přizpůsobiví, tak rozhodně bych nechtěl, aby byli mými sousedy. Máte pocit, že všichni patří do jednoho pytle? Že každý by vám znepříjemňoval život jako soused? To určitě ne, ale opřejmě štěstí bych měl určitě smůlu právě tady na ty špatný. Odpověděl byste úplně stejně, kdyby se jednalo třeba o Černochy nebo Vietnamce? Ne. Týká se to čistě Romů. Romů. Já nevím, jestli tyhle ty předsudky jsou na místě. Otázka číslo 3 za 100 000 korun. Jsou vám blízké názory skinheads? Ano. Tato odpověď je pravda. Tomáši, jak se vám to poslouchá? No, co to dá dělat? Co se dá dělat? To je všechno, co na to řeknete? Bohužel. Vy máte podobné názory jako David? Mám taky stejný názor. To znamená taky romská rodina ne jako sousedé? Tak, vůbec. Zastáváte názory skinheads? Jak, no, jo. Ano. No. Budete teda dobrá parta, jak se na vás dívá. No. I když na první pohled tady jste tajní skinheadi, že jo? Maskovaní poměrně dobře. Přesto se vás zeptám, Davide, vy se zúčastňujete i akcí skinheads? To vůbec, líbí se mi, nebo sympatizuju prostě s některými jejich názory, ale to, že bych byl aktivní skinhead, nebo tak to vůbec. Tak nám prozraďte některé z těch názorů, které se vám líbí. Tak je to zrovna třeba o nesnášenlivost k romské komunitě. Tahle ta úzkoprsost vám vyhovuje? De facto, kdybych řekl, že ne, popřu tím předchozí otázku. Jak jsem říkal, Romy rád nemám, takže souhlasím s názory skinhead v této. Davide, vy jste absolutní rasista. Uvědomujete si to, že jste rasista? Jsem rasista. K tomu se veřejně přiznáte, veřejně se přiznám k tomu, že jsem rasista. Je otázka, jak se k tomu postaví publikum a zdali sdílí stejný názor jako David. Co na to říkáte? Čtvrtá otázka za 100 000 korun vám patrně nebude působit žádný problém. Máte sklony k rasismu? Ano. Tato odpověď je pravda. Teď jsem nepochopil, proč tam dole tleskáte. Vám se to líbí, že David se řadí veřejně mezi rasisty? Vám se to líbí, vy to uznáváte? Opravdu? Co říkáte vy na to, Naděždo? Jak vy se k tomu stavíte? Mně se tohle nelíbí, jako nikdy jsem tenhle názor si nezdílela, ale taky jsem ho nikdy nebrala, jako je to jeho názor. No, tak brala jsem ho takovýho, jaký je, i s jeho názorem. Davide, jsou nějaké další projevy ještě, jak se ten váš rasismus projevuje? Kromě toho, že nemáte rád Romy? No, jak jsem říkal, na srazy nechodím, na koncerty nechodím, to nehajlu po ulicích, to neperu se v hospodách, je to čistě jenom ta nesnášenlivost. A nehrozí, že by k tomu třeba časem mohlo dojít, že by se ty vaše názory ještě víc utvrdily, přitvrdily? Tak toho bych se nebal. Ne. Vy máte nyní 100 000 korun za 4 pravdivé odpovědi ve třetím kole. Čeká nás kolo čtvrté, ve kterém pro vás máme připraveny 3 soutěžní otázky. A mě nezbývá nic jiného, než se vás zeptat. Zdali si vezmete 100 000 korun a ukončíme soutěž, anebo půjdeme dál a zkusíme společně získat třeba i 200 000. Půjdeme dál. První otázka za 200 000 korun.
Byl byste schopen někoho zastřelit? Ano. Tato odpověď je pravda. Jak jsem říkal, nemyslím si o sobě, jsem agresivní člověk. Každopádně vojenská výchova, že tam vás učí, že byste protivníka měli zastřelit. Otázka číslo 2 za 200 000 korun. Máte radost z cizího utrpení? Ne. Tato odpověď je lež. Jste rasista, nenávidíte Romy, nestrpěl byste, aby vedle vás Romové bydleli jako sousedi, občas se porvete, přesto máte pocit, že jste odpověděl správně? Mám, protože si nemyslím, že bych měl radost z toho, když někomu z mých známých nebo prostě z někoho, koho znám, měli nějaké utrpení, co se jim stalo, tak určitě z toho nemám radost. Ale ta otázka se ale zdaleka netýkala pouze vašich známých a vy to moc dobře víte. Hra končí. Já vám děkuji za účast, přeji hodně úspěchů ve vašem životě. Děkuji.